Ahoj lidi, já jsem Lukas LP.cz a tady je se mnou kamarád Cornič. Zdar lidi. Natočíme vám Slendra, Seven Street. Tady Cornič už ho jednou dohrál, že? Sice jsme to nenatočili, bohužel asi naše chyba, nečekali jsme, že to dohrál. zvládnu. Tak to zkoušíme znova. Přesně tak. Po šestý. Pořád nevyšlo. Pořád nevyšlo. Blbá taktika, ale teď se zkusím na to jít jinak. Až vidíte Slendra, tak uvidíte, jak vypadá náš kamarád Viktor. Tímto chci pozdravit. Čau. Že se na tohle video kouká. Na konci uvidíte jeho fotku. A na té fotce nebude sice vypadat, že má skoro 2 metry, ale opravdu má. Tím nekecáme. Uvidíte na fotce, tak poslouvíte. Ale věřte nám, že opravdu těch 2 metry má. Všechno 5, no a teďka vlastně půjdu do té uličky, která je tak, se říká, zákeřná hodně. To radši půjdu jenom tak pěšky a musím šetřit sprint. Pěšky chodí celou dobu, já určitě sprintu. To je pravda, ale ten sprint si potřebuje každý šetřit. Si trošku popoběhnu. Možná, když už je večer. To jak jsme byli venku. To jo, to sem teďka nepatří. Tady nějaký můj fanoušek se ptá, jestli natáčí, co mohl napsat. Myslím, že jo, mám drží palce. Hotovo. Teďka mám 4.8. Píše. Jo, pozdravuj Corniče a držím mu palce. Děkujem. Budeme to potřebovat. Jo. Možná mě syčí zezadu, ale doufám, že zady nebude za zdí jako minule. Syčí trošku hůř než klík. Ale Minecraft. Jak tady řekl Corničko. Přesně. Jsme museli dát menší střih. Už se nám to tolik nelagovalo a teďka pořád. Prostě budou 2, ale já potřebuji teďka ještě najít 6. No, důležité je, aby se na něj zapomněl. Tolik nelaguje. To je pravda, ale padnou hlavě, kde je tam ten třetí. Ještě díl. No tamhle je sice jeden, pak je ještě ten druhý. Ještě vůbec. Uvidíme. Tak teďka si jdu další papírek a je to 6. Tady 8. To ne, sice jsem to možná měl vzít jinak, ale budu to muset brát takovýma ústýma uličkama, protože... Teď vás tak musíme odpojit, musím si udržet. Jsme zpět. Zase se nám to lagovalo, kdyby se nám to lagovalo, tak bych nevěděl to dát. Ale jak se viděl, jak byl zase přede mnou.
No, tak to je konec, no. Bohužel jsme to nesebrali, ale já mám jen tam záznam, kde jsme to nekomentovali. To fakt bude stačit. A tohle tam dáme taky, jen tak, abyste viděli, že se fakt snažíme. No a Bohužel jsme to trošku zblbli, no, ale znovu si to pokusíme. slyšíme to třeba zítra, no. Dobrá.